točíš? Už to točím. Už můžu něco říkat. No, můžeš. Čau, já jsem Nick Zipper. Asi znáte mý věci spíš ze street artu, protože jsem dělal různý zipy. Tady v The Chemistry Gallery u Lužického semináře na Praze 1. Ještě s jedním vlastně writerem Davidem 87 máme takovou menší výstavu. Tím tady takhle čeká na nějakého kupce pořádného. A ten obraz jsem vlastně vytvořil na Trafačce v rámci jednoho festivalu, ten se jmenoval Invaze. Já třeba se snažím vyvíjet nějaký takový styly v tom mém malování. A v současnou dobu mám, řekněme, 3, kdy jakoby dělám takovouhle abstrakci. Reliefní kapky na plátně, že jo, který vystupují. A jde tam o ten relief. A ještě mám takovou jednu techniku, vlastně tomu říkám jako tak trošku drze jako blowjob, nebo prostě foukací technika. Používám takovýhle logo. Když najdete obraz, který bude můj a bude bez tohohle loga, tak to bude samozřejmě padělek. Skici si k tomu určitě nedělám a prostě se nechám unášet tím tvůrčím procesem při tom. Když něco chceš pořádně, tak si to musíš udělat sám. Můžu.